Strana 53, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle vzoru doplňte tabulku. Tabulka je opět rozdělená na dvě části. V první části se převádějí dekagramy na gramy a obráceně, a v druhé části dekagramy na kilogramy a obráceně. Takže k té první části si tady otevřu tenhle žlutý rámeček a vysvětlíme si to. 1 dekagram rovná se 10 gramů, čili 2 dekagramy to je dvakrát více, 2 dvakrát 10 rovná se 20, rovná se 20 gramů, 46 dekagramů, opět 46 krát více, 46 krát 10, k násobenému číslu, když násobíme 10, připisujeme 0, 460 gramů. No a obráceně, 10 gramů rovná se 1 dekagram. 20 gramů, to je 10 krát méně, 20 děleno 10, když dělíme 10, Ubíráme 0, rovná se 2 dekagramy. 460 gramů rovná se, dělíme 10, když převádíme na dekagramy. Ubíráme 0, rovná se 46 dekagramů. Tak. Ještě jednou tady, co budu převádět? Gramy a dekagramy. Tak. 10 dekagramů rovná se 1 gram, takže dělím 10. 1 dekagram rovná se 10 gramů, násobím 10. Takže tady budu dolů takhle. Násobit 10 nahoru dělit deseti. 50 dekagramů rovná se 560 gramů, obráceně 560 gramů rovná se 56 dekagramů. Sloupeček B. 900 gramů rovná se, rovná se kolik? Dekagramů. dělím deseti, ubírám nulu, rovná se 90. 82 dekagramů rovná se kolik gramů. Násobím desetí, přidávám nulu, 820 gramů. Zapíši. A teď už přímo do tabulky 130 gramů na dekagramy dělím deseti rovná se 13 dekagramů, 16 dekagramů na gramy. Násobím 10, 160 gramů, 600 gramů na dekagramy, dělím 10, čili bez jedné nuly 60 gramů. Tak, fajn, tohle už potřebovat nebudu, protože tady budu potřebovat jinou tabulku. Dekagramy a kilogramy. Takže 1 kilogram rovná se 100 dekagramů. 4 kilogramy 4krát více 4krát 100 k násobenému číslu připisujeme dvě nuly. 4 kilogramy rovná se 400 dekagramů. Obráceně 100 dekagramů rovná se 1 kilogram. 400 dekagramů to je 100krát méně. Dělím s 400 děleno s Ubírám z děleného čísla dvě nuly. Rovná se 4 kilogramy. Tak si to ještě tady pěkně jednou zaznamenáme. Čili dekagramy převádíme na kilogramy. A teďka 100 dekagramů, je 1 kilogram, čili dělím tém. Jeden kilogram je 100 dekagramů násobím stém. Takže takhle budu dělit stem a takhle budu násobit stem. 600 dekagramů rovná se 6 kg. 6 kg rovná se 600 dekagramů. 7 kg rovná se kolik dekagramů? Násobím stem rovná se 700. Připsal jsem dvě nuly dekagramů. 800 Dekagramů rovná se kolik kilogramů? Dělím s tém, odebírám dvě nuly, rovná se 8 kilogramů. Tak a přímo do tabulky. 4 kilogramy rovná se, násobím s 400 dekagramů. 500 dekagramů dělím s na kilogramy rovná se 5 kilogramů. 10 kilogramů násobím s tém na dekagramy tisíc. Tisíc dekagramů. Tak, tohle nebudu potřebovat, ale podívám se na řešení, jestli to mám všechno správně. A pokud ano, tak si myslím, že jsem udělal dobrý počátek tomu, abych dokázal převádět dekagramy na gramy a dekagramy na kilogramy.